Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody ze světa Ark Survival Evolved. Dorazil jsem na jihozápadní cíp mapy, na samotný okraj výskytu tropických vyvernů. A kromě toho, že tady kolem poletují nějaká stovka, tamhle možná dvacítka, nebo je to obráceně, nevím, tak jsem tady narazil na neuvěřitelnou věc. A pojďte se tady podívat, co to je. Tady ve vodě, na břehu na mělčině, se nachází Mail Tusoteutis úroveň 140. A aby to nebylo dost, tak se podívejte tady vedle. A je tady Mail Tusoteutis úroveň 130. Naprosto neuvěřitelné, pravděpodobně tady chyba spawnu. Mělo by to být někde o kus dál, aby byly v hlubině. Ale máme tady na mělčině dva Tusoteutise a já si říkám, že byť jsem to vůbec neplánoval, že to přece nemůžu tady nechat, to se musím pokusit ochočit. Já jsem to ještě nikdy nedělal, ale určitě by to za tu zkoušku stálo. A tak já je tady nechám a vyrazím rychle na základnu, aby jsme udělali nezbytné přípravy, protože ty budou nějaký čas trvat. A tady z téhle výšky je vidět, že ta 130 má docela zajímavé zabarvení na rozdíl od té 140, která je poměrně fádně šedá. Ale to je jedno, záleží na úrovni. Tak letím zpět, letím co nejrychleji na základnu a snad se mi podaří schromáždit všechno, co budu potřebovat. Vzhledem k tomu, že způsob ochočování Tusoteutise je dosti výjimečný, tak já budu potřebovat jednoho živého pomocníka. A volba logicky padla tady na želvu. Želvu, kterou si tady nechávám z okrasných důvodů a teď se mi možná bude hodit i na něco jiného. Protože budu muset tu želvu vzít a předhodit ji Tusoteutisovi, aby ji schvátil do svých chapadel a v ten okamžik dostanu příležitost k tomu, abych začal Tusa krmit tím, co má rád. Můžete ho krmit pečeným masem, syrovým masem, ovšem v takovém případě to ochočování by trvalo hodiny a hodiny a to já tedy rozhodně nechci. Já chci, aby to bylo přece jen trochu svižnější. A v tom případě budu muset sehnat černé perly. A to steky po 50 kusech černých perel, protože takhle velká sousta právě Tusoteutis chce. Ale krok za krokem pojďme. Nejprve tedy získat toho živého pomocníka, který už je tedy v ohrádce a pak budeme řešit ty černé perly. Tak pojďme si vzít nějaké ty omračující šípy. Mohl bych použít taky pušku a shocking darts, kde by to bylo asi rychlejší, ale já si myslím, že si vystačím i s tímhle nástrojem. Možná předtím, než se do toho pustím, bych mohl všem dát, ať jsou pasivní, protože přece jen mohlo by se přihodit, že mě taková želva udeří. Kde pak? Tady se na mě kouká. Dobře, pojď. Tak, jdeme na věc. 146, to je do hlavy. A to se mi nepovedlo. Tak, zase do hlavy. Ještě do hlavy. Taky. A... Huj. Vedle. Ne, tak to se povedlo. Paráda. Želva je omráčená a teď čím budu ochočovat jí. Bohužel vajíčka na to, abych si udělal kibble, nemám. Tak využiju toho, že mám zahrádku a vezmu tedy tady třeba stek jeden stek kukuřice a kousíček ještě
jeden stek citrónů, což by mělo tedy být víc než dostačující. Tak. Hezky dostanu se do inventáře, dostanu. No a tento způsob ochočování je opravdu velice dlouhý, tak bych se tady měl připravit, kam pak jsem si dal narkotika. Marně hledám, teď přemýšlím, dělal jsem pořádek. Narkotika a já mám takový pocit, že jsem je přihodil tady do dočasné skříně. Ano, je to tak. Do dočasné skříně, která je právě hned u ochočovací ohrádky. No, tak to je docela hezké. A říkám si, že bych teoreticky mohl jí dát rovnou nějaká narkotika. Ona sice ta torpidita nepoklesla, ale bude to docela nutné. A teď asi bych měl zase rychle vyrazit na cestu. Na cestu, kde si pro jistotu sebou vezmu sleeping bags. Ano. A mám totiž jedno místo, kam bych se asi mohl podívat, které by mi mohlo významně pomoct při získávání černých perel. A těch budu potřebovat opravdu hodně. A nezamířil jsem nikam jinam než na Eldritch Isle, na tento podivný ostrov, kde jsou tyto koule vody visící volně v prostoru. A vzal jsem si sebou svého Lightning Wyverna, protože se tady mohou vyskytovat také Jutyranové, vůči kterým je právě tento Lightning Wyvern odolný, respektive vůči jejich hřevu. Na rozdíl od krystalových vyvernů, kteří jsou menší a trochu se bojí. A právě v těchto koulích by se měly nacházet škeble. Záleží jak v které, je tady spousta nebezpečí, proto jsem si taky bral ty další prostředky, což byl tady sleeping bag, kdybych náhodou zahynul. A já se chci zkusit podívat, jestli tam nenahlédnu, ale vypadá to, že asi ne. Tak budeme to muset vyřešit jinak. Tak. A já jsem tady zůstal. A to jsem nechtěl. A tady vidím ty škeble, ale. A jsem paralyzován. Jsem paralyzován. A nevím, kam mám postupovat. Jak se dostanu ven? Pomoc. Jsem venku. Jsem venku, ovšem jsem bez svého vyverna, který pravděpodobně bude příliš daleko na to, abych se k němu dostal. A tak to je dost nebezpečné, ale viděl jsem tady těch. Viděl jsem těch perel. On je napaden pravděpodobně. Ne. Jsem příliš blízko. To nebylo dobré. To nebylo dobré. Co teď s tím? Tak snažím se proplout. Dostat někam pryč a vyvern je napaden. Zřejmě bych potřeboval, abych na něj lépe viděl. Já jsem mu nechal pasiv, což taky není úplně ono. Můj vyverne, jak zachránit tuhletu situaci. Já si budu muset si lehce ublížit a malinko se skočit. Vypadá to, že to jinak nepůjde. A tak pojď. Pojď za mnou. A neutrál. Ne. Jsem příliš daleko.
konečně. Tak tomu říkám nebezpečné prostředí. Když by za mnou slétnul, tady, pojď. Pojď. Ha. A co kdybych mu dal pokyn, aby přistál zde? Ne. Tam ne. Tady. Říkám, tady. Ano. Už je to blízko, tak zkus dolétnout sem. Oh. No, podívejte se, jak dostal výprask můj Lightning Wyvern, kterého jsem tedy neprozřetelně nechal na pasiv a byl napaden Rexem. Takže budu to muset se snažit doléčit a pak se podíváme znovu tady do této koule, ve které jsem viděl škeble, které by měly být zdrojem černých perel. Tak, pokus číslo 2. Uvidíme. Jsem paralyzován a hlavně, abych se tady dobře orientoval. Tak. Pro jistotu ještě zkontroluju, aby mě nenásledoval. A kde jsem viděl ty perle? Perly? Teda škeble spíš. Tady! Tak, a kolik získám z jedné? 19. O! To je docela hezké množství. A tady jsou další. Ajajaj! Tak to jsem nedomyslel. Suffocating! Ne. Možná tady bude chtít nějaké lepší vybavení. Hohoho. Kakraholte. Uf. To není vůbec hezké. Myslím, že bude mnohem lepší, když se teď vrátím na základnu a vybavím se lépe na to, abych se dokázal v takovém prostředí pohybovat, abych se tam neudusil, zkrátka, abych to zvládnul bez umírání a získal jsem ty černé perly, které opravdu nutně potřebuji. Alespoň si tady můžu zkontrolovat, jak to vypadá s ochočováním želvy, která je zhruba v jedné třetině. Torpidita tady šla razantně dolů, tak kolikže tady potřebuju? 1000, dobře, tak dáme jí, víte co, já jí tam dám téměř celý stek, ať to jde hezky nahoru. A v tuhle chvíli si říkám, že bych asi potřeboval jednak vyrobit dýchací přístroj, tedy scuba tank tady, polymer, hide, ano, ve fabrikátoru, to bych snad dokázal, možná by se mi hodili scuba flippers, i když může to být nebezpečné, protože ty kouly jsou velké, tak ty asi vyrábět nebudu. A potom bych asi potřeboval taky něco na kuši. A teď si nemůžu vzpomenout, jak se ty háky, hook, je to? Hook, grappling hook, ano, jak se jmenují. A tady potřebuju stone arrow, cementing paste, jasně. Tak to bych snad mohl dokázat. Takže jdu teď na výrobu
Kde to je skuba tenku? Potřebuju nějaké kůže, kterých mám víc než dost. Postupně jsem tady získal opravdu značné množství a potřebuju taky fiber. Nějaký jsem, myslím, umístil právě sem. Tak. A tím doufám si budu moct vyrobit raz, dva, tři, možná takové tři dýchací, a víte co, vyrobím si čtyři pro jistotu dýchací přístroje, které by se mi mohly právě v těch koulích hodit. A co se týče grappling hooku, ten se vyrábí, pokud vím, ve Smithy. A hned se na to podíváme a tady budu muset doplnit ingoty, šípy a tmelící pastu. To nebude problém. Pachatel se vrátil na místo činu a já doufám, že teď už dostatečně poučený. Zaprvé, já jsem předtím vlastně tady byl vybavený těmito dočasnými sleeping bagy a nepoužil jsem je. Ale jak se ukazuje, tak oni tady umístit opravdu nejdou. Že by to bylo zakázané v blízkosti těchto speciálních koulí plných vody, tak že bych to zkusil dát třeba o kus dál někam. Uvidíme, jestli tady to bude úspěšnější. Tak asi musím se skočit, řekl bych. Tak. A hned se ukáže. Aha. No ground or snap point. Aha. Aha, no tak vypadá to, že bych tehdy ani nemohl. A to byla jedna věc. A druhá věc, která byla, já jsem si sebou vzal v kryopodu Argentavise. A úplně jsem na to zapomněl, takže když se podíváte, já jsem mohl poměrně snadno si Argentavise rozmrazit a doletět si pro Viverna. No, co se dá dělat? Tak já Viverna nechám tady na téhleté straně a vezmu si tedy na místo této krásné košile, tak si vezmu jeden dýchací přístroj. Tak. Připravím si do pohotovosti grappling hook a pojďme tedy dovnitř, pojďme na tu sběračskou výpravu. Tak a teď se musím zorientovat, jak to tady vypadá. A tímhle směrem asi ne. Já myslím, že když jsem našel to, co jsem hledal, tak to bylo takhle ze spoda. A směřoval jsem vzhůru. Vypadá to, že jsem v pohodě. Tak. A tady vidíme perly. Tady vidíme perly. A já jdu tedy dolů. A musím si odstranit tohle. Mám 18. A celkem 36 perel. Tamhle vidíte taky další. Dobře. O, a teď už se nebudu téměř moc chýbat. Ale od toho tady mám právě tu kuši. Kdyby k tomu došlo, tak se můžu pomalinku přitahovat. Ale vypadá to, že to nebude nutné a alespoň na téhle výpravě se mi povedlo získat docela dost těch perel. Tak. Koukněte, 54 plus 19, tedy nějakých 73 jich mám celkem. Paráda, paráda. A jak to vypadá, tak protože dýchání je v pořádku, tak mi tady nic neubývá, kromě tedy jídla, zdraví mám naplno. Tak podívám se tam pro jistotu ještě jednou, ale mám takový pocit, že tam žádné další perly už nebyly.
A přece jen tady něco ještě je. Výborně. Tady. Tady. A... O, podívejte se tady nahoře. O, to je úplná úroda. Tak kolik já vlastně unesu ještě? 219. No. Já myslím, že se budu muset zase vrátit a všechno to vyložit. Tohle je nádhera. Vypadá to, že jenom díky této velké kouli se mi podařilo nashromáždit už dostatek černých perel. Můj Wyvern je tady hodně, ale hodně zatížený, když se podíváte, protože tady máme 203 perel a ještě nějaké to vybavení, které jsem si vzal. Já si myslím, že scuba tank můžu už odložit a zase si obléct tuhle havajskou košili, respektive ten skin, který dává vzhled havajské košile. A teď je otázka, jestli se odsud odpoutám. Asi to bude velmi, ale velmi pomalé a pravděpodobně na nějakém přehlednějším místě, možná, že tady nahoře, si přesedlám na svého Argentavise, který má podstatně, ale podstatně větší nosnost. A ještě než jsem odlétnul, tak jsem se tady podíval a vypadá to, že tohle je to centrum, které způsobuje tu elektrizaci, nebo co to je, která mě paralyzuje. Podívejte se, takže je to přírodního nebo je to umělého původu? Typoval bych, že toho umělého. A než se mi tedy tady tento samec dochočí, máme 91%, vypadá to docela hezky, ale nejde to úplně nejrychleji, o kolik jsme se posunuli, o 1,9% na jednu zeleninu. Tak než se mi doochočí, tak bych mohl vyrobit sedla. V první řadě mám tady už u sebe připravený tento blueprint, který jsem získal z dropů, jež jsem tady vyzvednul. Na karbonem je sedl, které má brnění 35, takže o 10 větší než je standard. Mám u sebe dostatek surovin, tak nebude problém to vyrobit. A mezi tím se můžu podívat tady do smity a také se můžu podívat do engramu na Tussoteutis sedl, které je od úrovně 91, stojí 40 engramových bodů. Odemknutí sedla, na které budu potřebovat cementing paste, fiberhide a metal ingot. Dobře. A když se podíváme, tak co mi bude chybět? Prakticky, jak to vypadá? Nic. A můžu možná vyrobit dvě sedla, když už jsem u toho. Není to příliš nákladné a v danou chvíli mám dostatek surovin, takže takhle se mi to líbí, hezky se mi to pěkně všechno vyplácí, že jsem se věnoval získávání surovin, že jsem si udělal dostatek cementing paste, zkrátka všechno to na sebe sedí. A už se pomalinku, polehonku blížíme k dokončení ochočování, máme efektivitu 92,4 za použití zeleniny a je to tady 140 samec Carbonemis, který se bude jmenovat Charon, ano, je to jméno, které už jsem použil kdysi v dávné minulosti. Jeden samec tohoto jména na mě čeká na mapě The Island. Tak je ochočen a co mě extrémně zajímá, kromě toho, že ho tady nastavím rovnou na pasiv
že mu dám tady sedlo a možná odeberu tyto věci. Kolik získal zdraví? 4158. To je slušný začátek. Možná, kdyby tam ještě pár těch bodů padlo do zdraví, vůbec bych se nezlobil, ale i tak to vypadá docela slušně. Přes 4000 snad na to ochočování Tusoteuty se stačit bude. Co s ním teď vlastně? Úplně nejjednodušeji ho vlastně můžu vyndat, přestaň mě následovat, ho můžu vyndat tak, že ho prostě zmrazím. A v této podobě ho také i se sedlem vlastně povezu na to místo, kde tady máme na břehu uvíznuté Tusoteutise. Jinak já jsem si připravil tady do Tritona, kterého jsem z těch tropických krystalových vyvernů trénoval na nosnost, všechno, co snad budu potřebovat, což jsou černé perly, mám tady nechané ty scuba tanks, mám tady pro jistotu ty dvě sedla, sleeping bag a nějaké to jídlo. Tak snad to bude v pohodě a narkotika, dobře, s těmi se nebudu tady zdržovat a dám je asi sem a to je snad všechno. Můžeme vyrazit na cestu. Velice se mi ulevilo, protože obří ohně jsou stále na místě. Bylo by velice nepříjemné, kdybych zjistil, že prostě celou tu přípravu jsem dělal zbytečně. Tak já si vezmu jeden scuba tank, věci, které nepotřebuju, tak ty nechám přímo v mém Tritonovi. Co pak si vezmu tohle všechno může pryč. Nechám si pro jistotu grappling hook, kdybych náhodou to potřeboval. A asi můžu seskočit a uvolnit tedy mého Charona. Ano. Tak. Ať se připraví, ale teď mi vlastně došlo, že by se mi taky mohlo hodit ten sleeping bag tady umístit pro jistotu. A on má úroveň, takže dám mu něco do zdraví, protože to je hodnota, která je důležitá. Ano, krásně štěkám. To se mi líbí, jak ty želvy štěkají. A můžeme asi vyrazit. Pomalinku, polehonku se přiblížit. A pokusím se přiblížit takhle zprava, protože na levé straně je ten další Tusoteutis, abych zbytečně nevyvolával zájem hned dvou exemplářů. A uvidíme. Uvidíme, jestli i přesto, že je vlastně tady nějakým způsobem uvíznutý, bude reagovat a pokusí se nás schvátit, protože je takový obyčejný Tuso, který je hluboko ve vodě, je velmi, velmi agresivní jedinec. A zatím to vypadá, že jsme jeho zájem ale vůbec, vůbec nevyvolali. Musím říct, že je tak neskonale pasivní, až mě to trochu vyvolává to prostě ve mně podezření, protože jestli nebudeme vyvolávat jeho zájem, tak dost možná nezvládneme ho ochočit. A pojďte se podívat. Takhle blízko, takhle v klidu jsem si vlastně ještě nikdy Tusoteutise neprohlížel. Oh, to vypadá velmi, velmi zajímavě, ale opravdu nic to nedělá. Tusom, tady jsem. Nic. Ani ťuk. Dobře, já jsem si sebou vzal právě ty dýchací přístroje, tak možná rovnou jeden syn hodím na záda a pokusím se přiblížit třeba takhle ze spoda. No a nic. Jak vidíte, vůbec nic nedělá. A to mě tedy trápí. Proč
Nevím, jestli se mám pokusit na něj zaútočit, jestli bych to zlepšil, nebo to naopak zhorším. Ale vzhledem k tomu, že je to takový velký nezájem o tuhle krásnou želvu, tak mi asi nic jiného nezbyde. Dobře. Tak co kdybychom to zkusili takto? Přiblížím se a kousnu. Ano. A takhle poplavu pryč. A uvidím, jestli bude natahovat chapadla mým směrem. Nic se neděje. Nic se neděje. Hudba útoku opět skončila. Tak možná, že to štěstí, se kterým tady ti dva tusové uvízli, možná bude i neštěstím, protože nebude možné je ochočovat. Zkusím to ještě jednou, možná víckrát, zkrátka budu se snažit. A co? Co? Co tady? No, nelíbí se ti. Zdá se, že vůbec nic nedělá. Ulala, to je nepříjemná situace. Co s tím? Co kdybych zaútočil tak... O! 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 Už je to tady? Ano. O, pust mě, pust mě. Nakrmil jsem. O, možná úspěch. První kousnutí. Ale co moje želva? Pod vodu. Dostatečné vzdálenosti. Kde je moje želva? Viděli jste? Viděli jste? Dali jsme první stek? Měli by stačit jen dva a Cháron se uvolnil a vypadá to, že přežil. Rychle pryč. Rychle pryč z vody. A teď budeme muset čekat. Má polovinu zdraví. Haha. Nádhera, nádhera, nádhera. Zdá se, že by to mohlo vyjít, ale potřebuju, aby se můj Cháron doléčil. Pudle do Dodexu bych měl čekat zhruba čtvrt hodiny, než budu znovu krmit tuhle obří oliheň. A já doufám, že za tu dobu nějaké to zdraví zase moje želva získá zpátky. A po tom prvním nakrmení jsem zvolil vyčkávací taktiku. Vrátil jsem se s Tritónem zpátky na základnu a vzal jsem sebou pro jistotu Merope, tedy mého Dedikura, a vzal jsem taky Rexe. Kdyby náhodou Cháron selhal při pokusu o druhé nakrmení, faktuálně tedy má 3966. Takže pojďme na to, pojďme na to. Mělo by to být už dostatečně dlouho na to, aby tento Tusoteutis byl vyhladovělý. A jsem velice zvědavý, jestli bude nějak reagovat tentokrát, jestli přímo vyrazí proti mému Cháronovi. Mám u sebe 50 dalších černých perel. A pojďme tedy se pokusit to dokončit. Vypadá to snad, že už by to mohlo být. Efektivita zatím neklesá, což je výborné. Může to taky znamenat, že je ještě příliš brzo. Řídím se tím, že jsem využil kalkulátoru a spolehnul se na čas, který on udává. Dododex většinou bývá velmi přesný, ale třeba se budu muset uchýlit k tomu postaru si to prostě vyzkoušet a potom se pokusit o to znovu. A vypadá, že tedy Tusoteutis na nás z vysoka kašle a tedy pokusíme se ho opět trošičku podráždit.
Tak a já se snažím být co nejvíc nahoře a ono to zdá se nejde. A pro jistotu tedy si nahodím opět ještě scuba tank. Tak a pojďme to zkusit. Pojďme to zkusit. Ano. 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 A je to tady! Povedlo se mi ochočit poprvé tu Soteutise. Uznávám, nebyl to úplně férový boj, ale povedlo se. A bude se jmenovat Mimi. Bude se jmenovat Mimi. Tento obří hlavonožec. A jak to vypadá, tak Charon je již uvolněný. Já mu dám, ať mě tedy přestane následovat. Charona se pokusím vrátit zpátky na břeh a trošičku si vydechnu. Ono to šlo opravdu ráz na ráz, takže povedlo se mi to naprosto hladce dokončit. A vzhledem k tomu, že nám tedy nastala už noc, tak musím použít pochodeň, abych se trochu přisvítil, abych se podíval, jak tohle vlastně největší vodní zvíře v Arku, pokud tedy počítáme ta, která se normálně ochočují, tak jak vlastně vypadá a jestli se lze k němu dostat na této straně, vypadá to, že asi ne, tak já připluju blíž, rychle mu tady nahodím toto sedlo, a poprvé tedy naskočím, abych ho ovládal. Ovšem, jak vidíte, tak máme tady ještě nějakého souseda a já si myslím, že bych ho tady asi neměl nechávat. Je to 130, je to tak na hranici toho, co bych za normálních okolností ochočoval, ale když se vám nabízí takováhle příležitost, tak si myslím, že bych ji měl taky využít. Ovšem, pokračovat budeme až v příští epizodě. Já doufám, že se vám tahle líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!